Čau, jak se vede? já se jdu akreditovat. Co potřebuji jako první? Teda. Super. Takže skipas. Do kapsy. Super. Akreditace. Do kapsy. No, a proč mě natrhnout? Takže teďka se připravím na trénink. Zavážu si boty. Nasadím helmu. A vyrazíme na to. Podívat se na trať. Děláme inspekci, prohlídám si všechny překážky. A podívám se na lidi, jak skáčou na skoku, abych věděla, jak mám jít rychle. To je hrozně důležitý. Helma, rukavice, důležitý. Já už mám normálně i takový jako reflex, že když normálně odcházím třeba do města v normálním oblečení a chci si něco zapamatovat, tak odcházím, zavírám dveře a říkám si helma, rukavice, brýle. No. Tak jo, tak teď už nasadím jenom brýle a jdem na to. Trénink začíná. Inspekce a jdem se zahopsat. Takže tady je horní část slopestylu, kde je rampa, je tam corner, je tam spousta možností. Můžete vidět tady rail na coppingu, takže je to hodně kreativní. A potom tady je víceméně railové překážky. Vždycky projedu slopestylem, podívám se na ostatní lidi, jak skáčou, jak rychle jezdí na překážky. A potom se rozjedu a skočím to, no. Zhruba hodinu mezi obhlídkou trati a tréninkem Šárka Pančuchová trávila odpočinkem, pak se znovu vrátila na svah. Myslím, že ten trénink byl tak hodinu a půl a jsem dala zhruba tak 8 až 10 jíst, bych to viděla. No. Je vždycky ten první trénink jenom takové oťukávání si těch překážek, koukání, najíždění si ty stopy. Mě docela jsem zjistila, že mi teda sedí a prostě fakt záleží na tom prostě najet si to dobře, tu stopu tam a cítit se v tom pohodlně a pak to je vlastně ten základ, no, celého toho ježdění. Teď je po tréninku, zajdeme do posilovny a trošku si udělám regeneraci, abych byla zase ready na zítra, na další trénink. Tak po tréninku si ráda umíchám proteinový drink na regeneraci svalů a tak když mám trochu hlad, který zrovna teďka mám, takže je to ideální. Mám mléko z kinuji. To asi jste až v životě neslyšeli, ani bych se nedivila. A takový proteinový shake. No jo, ready na kolo. Tak ráda jezdím na kole po ježdění, protože mi to pomáhá vyplavit ten lactic acid, který jsem si nazbírala za celou dobu ježdění, kolikrát to trvá 4 až 5 hodin ten trénink, takže je to prostě dobrý, no, že moje nohy se pak cítí víc fresh po ježdění, nebo druhý den po ježdění, tak a můžu zase jet naplno druhý den. Většinou to trvá tak 40 minut, ta jízda na tom kole až hodinu někdy.
a pustím si iPoda a jedu. Než půjdu spát pravděpodobně, asi si půjdu ještě s kámoškama, co jsou tady, možná na drink do města, nebo si přečtu knížku, ale nic extra, jenom prostě jeden drink a pak půjdeme asi domů všichni odpočívat, protože všichni přiletěli ze státu a tím pádem všichni jsou ještě mají jet lag, takže asi budu odpočívat taky, jsem ještě unavená.